Vyrábí se tu více než 200 let a za tu dobu se jejich receptura ani způsob stáčení téměř nezměnily. Hořické trubičky, tradiční pochoutka spod Krkonoší. Podle legendy sem recept na trubičky přivezl už v roce 1812 sám kuchař císaře Napoleona. Tady se v každé domácnosti stáčely trubičky doma. A teď se to ustálilo, v tuhle chvíli nás je vlastně šest výrobců. Podobně jako takzvané trubičkové báby, které jako první začínaly s výrobou tohoto dezertu, jsme se i my pustili do stáčení, plnění a máčení hořických trubiček. Základem všeho je ale oplatka. Trošku připomíná husty, akorát je většího průměru a základem je olej, mouka, žloutky, voda. Tady se nadávkuje těsto, minutu běží ty plotínky a potom vlastně automatický odebírač odebere oplatku. Oplatka, která tady vznikne, je tenká asi 1 mm a podle všeho má správně křupnout. To je ale jen jeden z mála automatů, který tady najdete. Dá to přesně na půlku, přidržet v prostředku. Hotovo. A podobně jako ořezávání se i většina dalších činností dělá už desetiletí ručně. Jak dlouho tady pracujete? 18 let. 18 let stáčíte trubičky? Ano. No a můžeme se to naučit během chvilky? No, můžete to zkusit. Na nic jsme tak nečekali a začali s potíráním oplatek rozpuštěným máslem a medem. Malinko víc přitlačte. No vám to šlo teda výrazně rychleji. No tak pojďte, na ty bylo smutný, aby ne. Pak přišlo na řadu sypání směsí z kořice, cukru, oříšku a čokolády. Je, to jsem asi měla dělat mi. Stačí jen tak zlehka. I tady jsme ale získali ten správný grif a postoupili na vyšší dívčí, tedy ke stáčení. Dát prázdnou. Tak. Není dát plnou. Jo, a takhle, tak. A teďka to zkuste. Ano, a tak kde mám začít? Tadyhle, tady na kraji, takhle přejet. A takhle palcema, takhle, oběma rukama. Tak, a teď. Tak a jeďte. A na konci přitlačit. No, ukažte. No pěkný. To je naše první trubička. Na šikovné ruce místních pracovnic ale nemáme. Denně jich tu takhle stočí neuvěřitelných 2700 kusů. Tady jsme měli kolegyni, která stáčela trubičky. A ze začátku ještě jako nevěděla přesně, jak to tady chodí. A bála se, že bude mít hodně zmetku. Takže má ty zkažené trubičky ujídala. A přibrala asi 10 kilo, já prostě nevím, hodně. I když byla ta úplně první trubička sypaná, teď v obchodech nejčastěji najdete plněné. Proto jsme oblékli zástěru a usedli za stroj s krémem a pedálem. Šlápněte na tak. Tak to bylo moc. To je moc. Já už to mám v ruce, já už to dělám 14 let. A jíte ještě trubičky? No rozhodně ne, já už taky dám něco nic. Z plnírny jsme se raději přesunuli do smáčírny, kde na trubičky čeká sladká koupel. Musíme zavít a promíchat čokoládu. Mě nebojte se ničeho, jenom to ponovce. A pak už jenom počkat, až čokoláda stuhne, vyndat z formy a zabalit. Část trubiček přijde do plastového obalu, část do papírové krabičky a hurá k zákazníkovi. Tady jsou dvoje sypané, co dál? Dveře do malého krámku se tady netrhnou. A jaké je tajemství úspěchu této rodinné firmy? Věnovat se tomu, mít to rád, nešedit to a snažit se to dělat s láskou. Pokud se zajímáte o historii této dobroty víc, můžete navštívit i speciální naučně hravou stezku, která je v místním parku. Ale hlavně, až vaše cesty povedou přes město kamenné krásy, určitě si domů přivezte tu pravou hořickou trubičku. Veronika Kašparová, Česká televize.